Co to je? Vibe. Fortu. Ale co to znamená? Cože? Co mi někdo nerozumíte, napište mi to do komentářů. Co znamená tyto slova, ta outfit a tady to jakoby, co je lehen on da, tady prostě to, jak se mi to tam načítal ty slova, tady ty tady ty prostě ty černý, ale ne tady ty, jakoby, které jsou napsané jakoby na tom růžovém, ale to jsou jakoby na té nálepce, jakoby, že jsou na tom černém, takže mi to prosím takhle, že přečtěte, nebo jestli to někdo rozumí anglicky. Blackpink your area. Blackpink your area. Steve. Tak já napíšu sebe teda, než... Sice tam má být... Říkej, tady. Aneška. Cože? Já se vidím 50. Cože? Ono si to... 50 lidí to... Tak to je úžasné. Tak jdeme asi hodnotit do tohle. OK, to dám... to není zase tak špatný. To je dobrý. SpongeBob, no Spiderman, no ježiši, to... Fuj! Takže... Tak já mám asi radši, ježiši. Ten je dost milý, ježiši, co to je? Ježiši. To jsou tak vtipný psy. Ne, jsem tam chtěla dát, no tak to je v paticí. Jo, tenhle, to prčic. Tak asi tenhle, no. Zkusím tohle. Kdy to nějako nejde. Hej, on nejde překonat ten rekord, ne? Prosím.